Ahoj, vítám vás u dalšího videa, dnes s aktuálně mým nejoblíbenějším receptem na pizzu. Už předem jsem si připravila jeden větší květák, který jsem si v elektrickém sekáčku nasekala najemno. Můžete k tomu použít mixér nebo struhadlo a květák si nastrouhat. Abych z květáku dostala nepotřebnou vodu, vmíchala jsem do něj lžičku soli. A teď nechám květák asi 5 minut odstát. Vezmu si namočenou utěrku a květákovou drť do ní překlopím. No a teď vymačkám z květáku přebytečnou vodu, tak jak jen to půjde. Utěrku už mám namočenou dopředu proto, že následně vymačkaný květák pak jde lépe z utěrky sundat. Teď přijdou na řadu další suroviny. 2 lžíce olivového oleje, 2 lžíce drceného lněného semínka, které jsem si už namočila v 6 lžících vody, a 1 lžičku oregana. Nakonec do směsi ještě přidám větší půlku hrníčku pohankové mouky. Těsto je sice sypké, ale po zmáčknutí by mělo držet při sobě. Těsto nechám chvilku odpočinout a mezi tím si zapnu troubu a nachystám plech s pečícím papírem. Jako tvořítko na minipici jsem si vzala tuto formičku, do které vždy uhnětu 1 lžíci těsta. Těsto mám vysoké necelý 1 cm. Placičky můžete tvořit i ručně, ale já chtěla mít pici všechny stejné. Každou ještě potřu trochu olivového oleje a dám je do vyhřáté trouby na 200 stupňů a nechám je tam péct 20 minut. Po 20 minutách je čas naskládat na pici vše, co máte rádi. Já tu mám domácí bazalkové pesto a na něj dávám rajčatové sugo. Návod na sugo je v mém starším picovém videoreceptu. Nakrájela jsem si i pár šampionů, cuketu, papriku, šery rajčátka a jarní cibulku. Minipici můžete nechat takto nebo na ně dát i svůj oblíbený sýr. Já zvolila běžnou mozzarellu. Teď dám pici ještě na 10 až 15 minut do trouby, aby se mi dopekly. Hotové mizí ze stolu opravdu rychle, takže na nic nečekejte a ještě teplé si je vychutnejte. Pokud se vám moje videorecepty líbí, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. A mějte se krásně!